Takže já vás vítám u dalšího let's playe ze hry Minecraft. Dneska mám nastavené hru o přežití a jdem prozkoumávat opuštěné doly, nebo jak se to jmenuje. Mám s sebou jenom železný meč, železný krumpáč, jeden luk, dubová prkna, 1 hodiny, 51 šípů a 34 loučí. Brnění mám železné, jinak nic. Takže obtížnost mám nastavenou na těžká, takže jdem na to. Takže jako první se vydám takže tady to budeme muset odkopat. Tady jsem nechtěl, ale to nevadí, tam je zombík. S mečem, sněhuláci. A ještě mám 2 zlaté jablka. Tamhle je zlato, takže jdem pro to zlato. Zlato, zlato, zlato. Tolik zlata. Jdeme dál. Třeba najdem další zlato. Takže pokračujeme dál v hledání. Tady jsem taky něco našel, nevím přesně, co to je. Nemám to. Spadne to vždycky do lávy. Tak jsem došel do jakési velké místnosti. Lítají tady netopíři. Zombie. Omlouvám se za menší lágy, ale tady mám, myslím si, že železo. Ano, byla to železná ruda. A jdem se upeřit. S kostlivcem. Je zlato. Zlato, tak tady ještě natěžím zlato. A to je z dolu asi zatím vše. Ještě. Tak, až se musím vrátit. Takže už jsem z dolu pryč, teďka už jenom dám do truhlí, co jsem natěžil a zbraně si tam dám.
Takže to by bylo pro dnešek vše. Pokud se vám toto video líbilo, když jsem prozkoumával opuštěné doly, tak určitě nezapomeňte dát like nebo odběr. Budu jenom rád. Děkuji za slednutí a čau čau.